Hezký den. V dnešním vysílání budu odpovídat na dotaz ženy, která se na mě obrací v období největší vztahové krize. A píše, absolvovala jsem před časem tvé kurzy Láska je tvůj zdroj a Láska je tvůj zdroj ve vztahu. Moc za ně děkuji, pomohli mi na mnoha úrovních. Dnes bych tě chtěla poprosit o radu, nasměrování, pomoc. Můj vztah s manželem je v nejbrutálnější krizi. Je mi 40, jsem máma dvou úžasných kluků, 2 a 5 let. S jejich tátou jsem od vysoké školy, skoro 20 let. Zažili jsme toho spolu strašně moc. Několikrát jsme se stěhovali přes půlku světa. Byl vždycky úžasný táta i partner, o kterého jsem se mohla opřít. Minulý týden mi vyšel pozitivní těhotenský test. Byl to pro mě šok, vůbec jsme neplánovali mít třetí dítě. Řekla jsem si, že to bude těžký, ale zvládneme to. Můj muž ale reagoval absolutně rezolutně, je proti těhotenství. Byla jsem i u doktora, abych zjistila, jaké mám možnosti ukončení těhotenství. Celé jsem to probrečela. Doktor mi řekl, že teď ještě nic dělat nemůže, není vidět těhotenství na ultrazvuku a že mám přijít za týden a že si to mám do té doby rozmyslet. 3 dny jsem brečela a teď vím, že na potrat jít nemůžu, úplně bych sama sebe zradila a nikdy bych si to neodpustila. Řekla jsem to manželovi a ten reagoval obrovským výbuchem zoufalství. Brečel poprvé v životě přede mnou a prosil mě, že udělá cokoliv, ale že třetí dítě nezvládne. Potom byl nějakou dobu v totální depresi, nemluvil, nejedl, nefungoval. Snažila jsem se s ním komunikovat, nějak rozklíčovat ten jeho strašný strach, logicky mu vysvětlit, že všechno zvládneme. Držela jsem ho za ruku, objímala ho. Řekne maximálně nějaký protiargument a nic nepomáhá. Říká, že je v depresi. Teď mi došly síly, dnes ráno jsem zjistila, že se na něj nedokážu podívat. Pozítří máme odjet s dětmi na týden k mým rodičům a nejradši bych se zbalila, odjela hned a zůstala tam. Pro kontext dodám, že jsme finančně nadstandardně zajištění, bydlíme ve vlastním bytě, bez hypotéky, manžel je jedináček a celkově má hodně úzkou rodinu. Má stabilní práci. Já od narození prvního syna nevydělávám, mám příjmy z mateřské a rodičovské. Plánovala jsem se od září vrátit do práce, moje porody i 6 nedělí byly úplně pohodové. U druhého syna jsem si obrečela, že musím rodit sama, byl to začátek covidu a část 6 nedělí musel být manžel v zahraničí, ale rozhodně nic traumatického. Budu vděčná za jakoukoliv radu, jsem úplně na dně. Cítím, že je ještě šance něco udělat, ale brzy budou rány na obou stranách příliš hluboké. Tak, děkuji za otázku a co bych chtěla říct za prvé, že to moc hezky vnímáš, že za sebe cítím, že jsi udělala to nejdůležitější, co jsi měla a sice, že jsi udělala rozhodnutí sama za sebe, že jsi si zažila, procítila a dostala se k tomu rozhodnutí, že dítě rozhodně si ponechat chceš. A vnímám, že tohle je velmi, velmi důležité, protože já to zmíním spíš ani ne pro tebe, ale třeba pro jiné ženy, které by byly v podobné situaci, že když by došlo k tomu, že třeba právě i na nátlak partnera nebo z jiných důvodů by žena šla na potrat, tak velmi často ten vztah je tím úplně zašíleným způsobem narušený. A někdy to právě ti rodiče udělají, protože si říkají, tak teď není vhodná doba, a nemáme na to prostředky, nebo nejsme v té situaci, abychom se tomu dítěti dokázali věnovat a tak dále a tak dále. A právě třeba udělají to rozhodnutí pro potrat v rámci záchrany vztahu, nebo minimálně jeden z partnerů, že třeba se žena řekne, aha, tak jo, aby jsme to měli hezký ve vztahu, tak já půjdu na potrat a manžel bude v pohodě. No tak to je přesně cesta zkázy, jo, protože je velmi pravděpodobné, že ona mu to bude minimálně velmi dlouho zazlívat, pokud to bylo proti její vůli a je velmi pravděpodobné, že ten vztah tím bude buď to příšerně narušený a bude potřeba hodně, hodně energie, pokud by se měl dát znovu dokupy, anebo opravdu i skončí. A tak, takže v tomhle ti chci dát takovou podporu, že si opravdu udělala dobré rozhodnutí pro sebe, když cítíš, že to dítě chceš, takže ať dělá tvůj muž cokoliv, že si ho nenecháš vzít. No ale chápu, že jsi teď v takové bezradné situaci, co dál, že
v tvých očích ten muž reaguje vlastně nepochopitelným způsobem, protože vaše situace není tak dramatická, aby to byl konec světa, že se vám má narodit třetí dítě. A pokud on je vyloženě v depresi, jo, když píšeš, že on nejedl, nespal, tak tam skutečně dochází k takové té fyzické deprivaci, která se odráží i ve vnímání. To znamená, že ty nesmíš brát úplně vážně to, co on v tuhle chvíli si myslí, cítí, říká. To je fakt důležitý pro tebe, aby jsi od toho vzala určitý odstup, protože on má zabarvené to vnímání. A myslím, že bude důležité, aby on získal podporu zvenku, jako opravdu podporu psychologa, terapeuta, psychoterapeuta. V některých případech těch depresí je dobrý sáhnout i po nějaký meditaci možná taky, ale chtěla jsem říct medikaci, byť na omezenou dobu, aby on vyšel z těch nejčernějších myšlenek. Jo, to, když prostě několik dní nejí, nespí, nefunguje, tak on vlastně už není sám sebou. A právě i nějaká ta látka chemická může pomoct, aby to z něj sejmulo ten tlak toho zabarveného vnímání a prožívání. A on se zase vlastně vrátil k sobě. Ale tak to bych nechala na rukou odborníka. Každopádně si myslím podle popisu, pokud se to nebude v nějaké dohledné době měnit, tak je to opravdu situace, kdy on bude potřebovat vnější podporu psychologickou, terapeutickou, aby se zbavil toho určitého tlaku ve svém prožívání. No a potom to může být i na nějakou další podpůrnou cestu, protože je skutečně zajímavé a já věřím, že i pro tebe, že z toho, co píšeš, chápu, že ty vlastně netušíš, proč reaguje tímhle způsobem, že proto objektivně nejsou podmínky, aby měl tenhle typ reakce, že se nic tak strašného neděje v tom jeho světě, ale on na to reaguje tímhle způsobem. Takže určitě by bylo zajímavé porozumět, co se pro něj vlastně odehrává, protože v tom jeho světě najednou vznikla nějaká tragédie, porozumět tomu, čeho on se vlastně bojí, když ty píšeš, že objektivně moc důvodů k nějakému strachu není. A tak když pak už bude, a to pravděpodobně ne v tom rozpoložení, ve kterém je teď, ale když už se pak vynoří z té deprese, tak opravdu se zajímat o to, co on si představuje pod tím, že k vám přijde další dítě, jo? Co to pro něj znamená, protože on se samozřejmě nemůže hroutit z něčeho, co ještě tady není objektivně. On se hroutí z představy něčeho, co se zatím ještě neděje. Takže ta jeho strachová a depresivní reakce je na něco, co si představuje, že bude. A tady by stálo za to porozumět tomu, co si vlastně představuje, co on si představuje pod tím, hele, budeme mít další dítě. Co to pro něj znamená? Jednak se můžeš zamyslet i ty, jestli máš nějakou intuici, nějaký vhledy, co by to pro něj mohlo znamenat, čeho on se tam tak bojí. A až bude víc stabilizovaný v tom prožívání, tak se ho na to zeptat. Opravdu se zajímat, co si představuješ, když se řekne, budeme mít další dítě, co to pro tebe znamená, jaký obrazy, jaký představy, jaký scénáře ti tam najíždí, co se obáváš, že ztratíme, co se obáváš, že nebudeme zvládat. A když to bude vyprávět, pokud se rozpovídá, tak ho nepřerušovat tím, že třeba dáváš protiargumenty, jo? Že on třeba řekne, bojím se, bla, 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 a ty řekneš, ale vždyť bla, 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 jo? Tak to přesně ne, ale spíš to po něm jenom zopakuj. Aha, takže ty se bojíš, že, nebo ty si představuješ, že, a zopakuješ po něm, co jsi slyšela. Nezaměřuješ se na to, aby si mu jeho pocity a obavy vyvrátila, ale ani je nepotvrzuješ, jakože jo, jo, máš pravdu, jenom je opakuješ ve stylu, takže jestli ti dobře rozumím, cítíš to a to a to, máš strach z toho a tamtoho, představuješ si, že, jo, jenom jako kdyby si se chtěla ujistit, aha, tohle je to, co prožíváš, A ti mu neříkáš, že tak to bude, ale ani se mu nesnažíš vysvětlit, že takhle to přece není. Jo?
A to si myslím, že by vás mohlo vést dál a takové porozumění. No a za třetí bych řekla, vezme si podporu i pro sebe, protože je to náročná situace, je to náročné pro ženu, když čekáš dítě a vidíš, že nejenom, že nemáš podporu partnera, ale že se úplně hroutí pod tou představou a nerozumíš tomu a je tím jakoby destabilizovaná vůbec vaše rodinná situace. Takže si vezmi podporu i pro sebe. Možná i tím, když si říkám, mám chuť odjet k rodičům hned. Třeba, a neříkám, že to tak je určitě, ale třeba právě tam najdeš i takový klidný přístav a podporu v té dané bouři vztahové, kterou právě procházíte. Takže když je bouřka, tak ono je dobrý chvíli nevycházet ven, počkat, až ty hromy blesky se utiší, přečkat to a když se to sklidní, tak zase vykročit ven a jednat. Tak se můžeš zamyslet nad tím, co pro tebe je podporující, vyživující, doplňující. Já každopádně moc držím palce. A ještě psala si, že si prošla skupiny Láska je tvůj zdroj a Láska je tvůj zdroj ve vztahu. A tak pokud bys to tak cítila, můžeš si třeba přijít pro podporu právě i do těch facebookových skupin, které pravděpodobně stále jsou ještě živé a aktivní. A třeba i ty ženy tam odsud ti dají podporu, kterou v tuhle chvíli potřebuješ. Už jenom skrz to, že to budeš moc vyzdílet, nebo že ti potom dají zase nějaké své úhly pohledu, svou perspektivu, své zkušenosti. Zkrátka dopřij si teď podporu i pro sebe, aby si se znovu ukotvila, aby si se stabilizovala. A jak se říká, nic není tak horký, jak se to uvaří. Jo? Každá kaše vychladne a na konci každého tunelu je zase světlo. Takže moc držím palce. A ještě tu mám takovou informaci, která je aktuální pouze v době, kdy nahrávám tohle video. A my budeme mít v neděli 1.5. opět přepis limbického otisku, online vysílání, což je nádherný mini workshop, který je zaměřený na to, aby nás podpořil v našem prožívání, abychom se lépe naladili na to, že ten svět prožíváme způsobem, který nás podporuje, tak abychom mohli být víc silní v sobě, kreativní, otevření, abychom měli hezčí vztahy mezi lidmi. Takže vy, vás, kdo posloucháte aktuálně, buď to ve facebookovém vysílání, anebo v nově přidaném videu na YouTube, tak vás srdečně zvu na termín, který máme v neděli 1.5.2022 od 17 hodin. Podrobnosti najdete na mém webu denisapalečková.cz. A pokud se díváte někdy později, i tak se můžete podívat na web, protože pravděpodobně najdete nějaký další jiný termín, který bude vypsaný po nějaké době. Mějte se krásně a těším se opět na viděnou.